přátelé. Vážení přátelé, mé jméno je Antonín Mareš a jsem... Vážení přátelé, mé jméno je Antonín Mareš a jsem tím, kdo dal dohromady těchto 17 požadavků, které vám tady chci blíže objasnit. Takže co to je, za co my bojujeme? První požadavek, právo na důstojný život. Je to právo na přiměřené bydlení, možnost se kdykoliv dovolat práva a spravedlnosti, a to bez ohledu na cokoliv. Ať mám finanční situaci jakoukoliv, musím mít právo se dovolat. Není možné, aby jsem šel k soudu a oni mi řekli, musíš zaplatit. Když nezaplatíš, nebudeš mít právo vůbec s námi komunikovat. Vážení, mě to připomíná středověk, kdy se muselo platit za odpustky. A tenkrát Jan Hus říkal, co to je za logiku? To může zaplatit i sám ďábel a dostane se snad do nebe. Ne, já musím mít právo se dovolat práva. A to právo mi nesmí nikdo vzít. Právo na vzdělání, kdykoliv. Jsem-li starší, můžu se vzdělávat třeba v pozdějším věku, ale vzdělávat tak, jak já chci, a ne, aby byl otrokem tohoto systému, aby oni mi dávali to, co mi dávat chtějí. Vysokoškola, když tady opustí školu, jak dlouho, možná 4-5 let, bude jejich otrokem, pak vypadne ze systému, protože ty věci, které se naučil, jsou k ničemu. Chci univerzální, stálý vzdělání, které hodnotí toho člověka, aby poznáš jeho výš. Právo na důstojné postavení v pracovním poměru. Já nechci být otrok, aby mi někdo dělal otrokáře. Já chci být partnerem, tak jak to prosazoval Baťa za první republiky. Já chci být tím, kdo spolupracuje. Podnikatel dává, dejme tomu finanční obnos, svůj k tomu, aby se něco provedlo. Ten člověk, který u něj pracuje, dává svou dovednost a jiné věci. Jsou tedy partneři. Nemůže to být tak, že jeden je nahoře a jeden dole. Musíme být partneři, pak můžeme tvořit. V opačném případě je to otrokářství. Právo na vyjádření svých názorů a myšlenek, a to kdykoliv a kdekoliv. Možná za pár minut nás tady zakážou. Proč? Bojí se snad našich myšlenek? Ano, bojí! A my nesmíme dovolit, aby jsme jim to dovolili. My musíme zvednout hlavu a jít. To je bod číslo 1. Číslo 2. Změna způsobu voleb. My nepotřebujeme politické strany, k ničemu je nepotřebujeme. Budou tam jedni a mění se za druhé, nebo si udělali opoziční smlouvu, nebo cokoliv jiného. Ne, tohle to já nechci a se mnou spousta jiných lidí. To nechceme. My chceme skutečné volby, abych mohl volit Frantu, Pepíka, Tondu, Jirku, kohokoliv, koho já znám. A jak toho dosáhnout? Ve skupenství přibližně 100 lidí můžu udělat skutečné volby v tom smyslu, že se zeptám těch lidí, koho by si volil, Franto, a on mi řekne Pepíka, jiný mi řekne někoho jiného, a já si budu dělat puntíky u těch lidí a jednoduchým pohledem na papír zjistím, kdo dostal největší oblibu, a toho člověka se zeptám, chceš stanout v čele obce? Moc mu to možná příjemné nebude, ale bude to člověk, který získal důvěru lidí. To není kalkul těch, který nás chtějí ovládat. To je důvěra, která se buduje léta a může se ztratit jediným okamžikem. Důvěra je to, co my potřebujeme. Tito lidé nezradí. A potom v dalším kole se sejdou zase ti, kteří prošli tímto sítem
a pro Českou republiku přiklíčí 100, 10, 10, 10, 10, stačí pouhých těchto 5 kol a jsme u státních orgánů. Jednoduché, já bych řekl přímo jako facka, tady není o čem mluvit. Bez jakýchkoliv finančních prostředků, bez čehokoliv a budu mít možnost udělat ty volby. Kohokoliv z nich, kdykoliv můžu odvolat, kdokoliv z nich s stoupáním funkce je stále víc a víc trestně odpovědný. Není možné, aby v čele státu nebo v souručenství stál zloděj, lump, dareba a dneska v mnoha případech, teď víme, jak to chodí, vraždí se mezi sebou, tedy už i vrah. Striktní oddělení výkonné, zákonodárné a soudní moci od sebe navzájem. Jak je možné, že vláda si vytváří zákony, podle kterých vládne? Co to je za nesmysl? Budu-li podnikatel a vytvořím si svoje prostředí a budu nařizovat lidem, jak mi mají platit, co mají dělat, jak to budete hodnotit? Vždyť je to nesmysl, jak to, že vláda takto jedná. Minule před týdnem jsem tady říkal, že je to nejenom nedemokratické. To není lidské, to je přímo nelidské. To je všechno možné, jenom s demokracií to nemá nic společného. Výkonná moc může být mocí, která vzejde z těchto voleb. Soudní moc musí být mocí, která podá trestnímu stíhání. Není možné, aby proběhl soud a tento soud nebyl nikým a ničím dále kontrolován. Tak takhle ne, vážení. Jestliže se shledá, že ten soudce soudil špatně, musí být nejenom odvolán, ale i potrestán. Navrhujeme dvoustupňový systém. V prvním stupni bude proběhne normální soud. Shledá-li se, že tento soud není v pořádku, prosím, ať se odvolají. Ale v tom případě, když se zjistí, že to odvolání je nepravdivé, musí být dané lidi potrestáni zvýšením třeba toho odsouzení, protože to je znevážení soudu. Ale jestliže se shledá, že soudci jednali chybně, nech propadne jejich majetek a oni jdou natvrdo do vězení. Soudce musí ručit vším, čím je, svým majetkem, svou osobou, vším, čím je. On garantuje pravdivost. A ne-li, co to je za soudce? Nechci takového soudce. Zmínil jsem tady už, že musí existovat odvolatelnost všech zvolených zástupců. A to kdykoliv a za všech okolností. A odvolat je může kdokoliv z těch, který je volili. Tedy, jestliže na té obci se lidé domluví na tom, že tento člověk nás nereprezentuje, odvolají ho. Ve všech těch stupních musí být odvolatelnost. Ten člověk, který byl zvolen, nikdy a za žádných okolností nesmí mít jistou židli. On musí být tím, kdo slouží nám. My jsme ho pověřili službou nám, ne obráceně. My nejsme jeho otroky. My jsme ho požádali o službu a tuto službu, když vykonává špatně, než jde a dělá si cokoliv jiného, ale nám už sloužit nebude. V televizi, v rádiu, na billboardech, všude máte reklamy. Je to největší posthypnotická sugestce všech dob. Středověk je úplně ničím proti tomu, co se tady děje ve vědomí lidí. Je nám souláno něco, co nikdo nemá právo. Jak to, že jsme takhle ovlivňováni? Jdete do obchodu a něco tam uvidíte. Podvědomě to kupujete, nepřemýšlíte. Je nám sugerováno něco, co máme dělat. Je tady porušena svoboda člověka ve smyslu jeho svobodné vůle. Reklama musí být zrušena, musí být nahrazena pouze
informacemi. A pokud někdo skutečně tu reklamu chce a potřebuje, prosím, nechť je vyhrazen třeba od 6 do 7 hodin čas v televizi, ať tam běží reklamy. Nic jiného, než jenom ty reklamy. Ale v normálních filmech, v normálních pořadech nemají co pohledávat. Je snad pochopitelné, že jestliže budu mít skutečné volby, nepotřebuju lobbying. K čemu? Budu mít skutečné odborníky, kteří danému problému rozumí. Já nepotřebuju ty lidi, aby si najali nějaké odborníky sami pro sebe. Představte si, že jdete k soudu a vezmete si advokáta a on si vezme další lidi jako poradce k tomu, aby mohl vůbec existovat. Co je to za nesmysl? Jak to, že poslanci a jiní lidé ve vládě a jinde mají poradce? Protože tomu nerozumí, protože jsou jenom hloutkami, který vykonávají to, co jim řeknou jiní. Takový lidi já nechci. Mluvil jsem tady o tom, je to 6. bod, že stoupající odpovědnost úřadu musí vyvolat i stoupající trestní odpovědnost všech zvolených zástupců. Je snad pochopitelné, že tato stoupající odpovědnost bude daleko vyšší u člověka, který je ve vyšším úřadu. Pak není možné, aby v čele státu stál člověk, o kterém celý svět prohlašuje, že je zlodějem. Nemyslitelné! Naprostá netolerance ke všem trestným činům, zvláště ve vztahu ke korupci. Pokud někdo veme úplatek, tak totálně propad ve své morální hodnotě. Takový člověk nebyl člověkem, který chtěl sloužit, ale který fixloval, podváděl a spekuloval s tím, že tato činnost mu co si vynese. Proto musí být exemplárně potrestán. Veškeré přírodní bohatství je vlastnictvím státu. Potažmo lidu této země, potažmo lidu celé země koule. Není možné, aby si někdo něco uzurpoval. Za chvíli budeme platit daň ze vzduchu. Za chvíli budeme platit daň z toho, že vůbec existujeme. Nebo co? My platíme dneska za vodu, za normální přírodní bohatství. Za uhlí platíme tolik, že se nám protáčejí panenky a tamhle to můžou nakopat. Nafta je mnohonásobně dražší než litr mlíka, které se vyprodukuje. To jsou nepoměry, které nesmí takto být. Je to bohatství lidu a tak to musí být chápáno. A teď to nejdůležitější. Převedení všech bank a institucí, které pracují s národní měnou na stát. Není možné, aby banky vytvářely falešné peníze. Já když jdu do banky a chci půjčku, tam mi to připíšou. Ale co to udělají? Vlastně vytvoří další část měny, která je nekrytá. A jak se to udělá? Pomocí inflace se všechno zrazí dolů. To znamená, pomocí inflace my to všechno zaplatíme. A potom jdeme dolů a dolů. Od roku 92, kdy vzniknul tento stát, samostatný český stát, za dobu 15 let do roku 2007, 3/4 veškerého bohatství tímto způsobem přešlo do rukou těch, kteří stojí v čele korporací, bank a jiných institucí. Co se to vlastně děje v Číně? Čína má státní banky. Podívejte se na její vzestup. Víc než 10%. Totéž je v Brazílii a v jiných státech, kteří nedali toto bohatství z rukou. A co děláme my? Bohatství lidí, kteří jsou tady, je vysáváno pomocí bank úplně někam jinam. Dneska tato hydra, tento finanční systém se vrhnul na vlastní lidi, na Evropu. Když to bylo v Africe, mlčeli jsme. Dneska jsou takhle sužováni Řekové a další. Zítra to budeme my tady ve střední Evropě. Nemlčme už. Nebo pozítří už nepromluvíme.
nebudeme mít ani čím. Veškerá mass média musí informovat pravdivě a za pravdivost neboli objektivitu zpráv musí nést trestní odpovědnost. Já jsem oznámil, co se tady děje světovým mass médiím. Oni o tom informují, naše mlčí, jak je to možné? Co to je za svobodu? Jak to, že máme veřejnoprávní televizi a ta mlčí? Jak to, že neinformuje o tom, co se tady děje? To je svoboda? Pro koho? Pro mě rozhodně ne. Vytvoření skutečně občanského zákoníku a skutečně pracovního zákoníku. Kdybyste se byli podívali, co se to vlastně schválilo, tak by se nám protočily panenky. To je systém otroctví se vším všudy. Oba zákoníky musí odrážet skutečnost, že lidé jsou těmi důležitými a soudní moc je k tomu, aby jim zjednala právo, ale nemůže jim být svou podstatou nadřazena. Musí tady existovat podpora veškerého občanského snažení a občanských iniciativ, a to včetně podpory podniků, které se touto činností zaměřují. Výsledek? Několikrát jsem slyšel od našeho úřadujícího perfektního prezidenta, že občanská společnost je něčím, co nemá právo ani rozhodovat, protože údajně nebyla zvolena. Co to je za nesmysl? A vážení, zlo nikdy nelze vyřešit zlem. Jsme proto, aby byly zrušeny továrny vyrábějící zbraně. Ano, jsme proto, aby tady existovala policie. Ano, v každém národě jsou lidé dobří i lidé méně dobří. Policie ano, ale na co tady budeme vyvážet zbraně, které někde jiný zabíjejí? Policie nám stačí, ale jak je to v našem státě? Kolik je těch policistů? Podle mých informací přibližně 38 tisíc, ale v agenturách je mnohem víc ozbrojení lidé, kteří slouží komu? Těm nepřátelům, proti kterým dneska bojujeme. Oni mají ozbrojené složky. My jsme kdysi protestovali proti milicím. A dneska tady máme ozbrojenou část, která stojí proti lidu. A co víc, internetem proběhla zpráva, že se vytváří soukromá armáda. Jak je to možné, to je porušení ústavy se všem všudy. Zdravotnictví musí sloužit lidu. Já jsem viděl paní, která přišla do lékárny, takovou hrst léků měla. Řekli jí, že musí zaplatit asi 1300 korun. Ona se rozbrečela, že nemá ani na chleba. A oni jí říkali, když je nebudete používat, zemřete. A její odpověď, zemřu tak jako ta. Buď hlady, anebo na léky. Tam jsme se dopracovali. Zemědělství je zrujnováno. Dneska mám přítele pod Krušnohoří, má asi 500 hektarů a bez dotací nevyžije. Když se to tady lámalo před 50 lety, tak ten, kdo měl 10 hektarů, byl označený za kulaka a on nevyžije z 500 hektarů. Co to je za nesmysl? Bohužel to není nesmysl, je to holá skutečnost. Udělat to tak, že ty dotace dám tomu zemědělci ve smyslu jeho produktů, zaplatím mu produkty a znovu vytáhnu to zemědělství nahoru. Je to velice jednoduché, je to všechno popsané v mých úvahách, mých knihách. Není důvod ty zemědělce takto devastovat. Máme už jenom dva body, já to tady dořeknu. Změna školství od Marie Terezie, respektive jejího syna Josefa II. Je neměnný způsob školství. Dneska
na předních univerzitách světa, jak ve Spojených státech, v Rusku a jinde po celé planetě, probíhají pokusy s tím vytvořit nový typ výuky pomocí diskuzí. Tak to se vyučovalo kdysi. Na univerzitách dávnověku se vyučovalo diskuzí. Ovšem to není diskuze, kterou vy znáte. To nejsou hádky a rozepce. To je úplně něco jiného. Nadnese se problém. A ten problém ve spirále se řeší tak dlouho, až se najde řešení. A já vás ubezpečuji, že když aplikujete jednu tu hodinu sám na sobě, tak ji do smrti nezapomenete. Hodnoty, které získáte, jsou neuvěřitelné. A zkoušky ukázaly, že asi desetinásobek toho, co ten žák je schopen za normální výuky pojmout, je to, co pojme pomocí této diskuze. A přitom je to ten systém škola hrou. Už to tady prosazoval Komenský. A poslední bod je zavedení skutečné ekonomické reformy. Je jich několik. Nejlepší, aspoň mně se jeví, takzvaná Schlimbachová reforma. A dostaneme-li to, tak co získáme? Bude to bez ekonomických krizí, bez nezaměstnanosti. Nezaměstnanost je výmysl, to nemusí existovat. Nemluvím o žádném nařízení práce. Bude tolik práce, že to ani nebudeme stíhat. Bez státního dluhu, bez úroku a finančních spekulací, bez korupce a bez nouze, bez udržitelného růstu, cizích finančních zdrojů, prodlužování odchodu do důchodu, nedostatku času na sebe a svoji rodinu, složitého daňového systému, lobbingu a vlezlé reklamy. Já když budu podnikatel, tak můžu mít jenom 10, dejme tomu 10% mi slezí, to můžu vyčíslit jedinou řádkou. Vždycky tomu tak bylo, ve středověku byl takzvaný desátek, proč by se to nemohli mít zase? Proč musíme mít takové zatížení a bohatí se nám smějou do očí? Takhle nevážení. To jsou postkomunistické maníry těch, kteří vedle moci dneska získali i to, že mají mamon. A k tomu mamonu se dneska chodí modlit. To je jejich Bůh. Mým Bohem je moje srdce. Já vám děkuji za pozornost a věřte mi, že jsem rád, že jsem vám mohl promluvit. A budu rád, když mě poslechnete i v další. Před úřadem vlády je člověk 6 dní na hladovce. Prosím vás, opravdu vás prosím, udělejte jednu věc. Kdokoliv z vás 24 hodin vydrží, běžte k němu. Sedněte si vedle něj a 24 hodin s ním držte hladovku. Bude tam 1, 5, 10, 50 lidí a v tom okamžiku se stane něco, co svět ještě nezažil. Řetězová hladovka. Jeden den to vydržíte. A co udělají světové agentury? To bude poprask. A oni se z toho zblázní v té Strakovce. Prosím vás o to. Pomozte nám, jemu, nic vás to nebude stát, jenom 24 hodin nebudete jíst. To je jediná oběť, kterou od vás žádám. Uděláme knihu, uděláme seznam, všichni tam budete zapsáni, kdo takto pomůžou. A jednou se na to můžete i odkazovat a říkat svým dětem, ano, byl jsem tam, prosím vás o to, pomozte nám. Děkuji. Já teď prosím Zigiho, aby tohleto tady doplnil písničkou jeho vlastní tvorby, neboť jeho si vážím tak, jako málo koho jiného. Mám svůj dluh ke Karlu Krylovi a já se snažím, aby ten Zigi byl někým, kdo ho může zastoupit. Děkuji ti, Zigi. A prosím, ukaž jim, jak máme široká srdce.